Tradiční hekaton uspořádal Královéhradecký kraj a Hradecká univerzita. Je to soutěž v programování s využitím otevřených dat pro studenty středních, vyšších, odborných i vysokých škol z celé republiky. Smysl akce je propagovat otevřená data, dostat zpětnou vazbu na kvalitu těch otevřených dat, aby poskytovatelé věděli, jestli mají nebo nemají data nějak upravovat, jestli mají konkrétní využití a samozřejmě vytvořit nějaké zajímavé služby nebo produkty, aplikace, které můžou nějakým způsobem řešit konkrétní společenský problém anebo reagovat na nějaký zajímavý trend ve společnosti. Kraj má vlastní projekt data.khk.cz. Tady najdete celou řadu datových sad. Mladí programátoři je mohou využít a zapracovat do svých projektů. Fantazii se meze nekladou. My budeme dělat vlastně webovou aplikaci, plánovač výletů. Jedná se o webovou aplikaci, která umožní lidem, kteří žijí v Královéhradeckém kraji, vybrat si dvě lokace, například kde bydlí a kam chtějí vyrazit a ukáže jim to možné výletové lokace, které jsou po cestě. Náš plán je udělat aplikaci, která bude mít, řekněme, analytický výstup, který má odpovědět na otázku, jaká je korelace mezi nehodovostí a stavem silnice. Týmy mohou celý den konzultovat svoji práci s odbornými mentory. Na konci své aplikace prezentují a musí si je obhájit. Je to vlastně soutěž v nějakém časovém limitu. Ti studenti pracují s těmi otevřenými daty a s dalšími datovými zdroji a vytváří nad těmi daty pak nějaké aplikace, vizualizace, webové stránky, něco, co pak je k dispozici širší veřejnosti. Mně osobně se na Hetakonu líbí to, že to jsou studenti, který zajímají data, který chtějí přemýšlet a nad těmi daty něco vymyslet. Takže je to úžasná akce. Královéhradecký kraj dlouhodobě podporuje projekty, které rozvíjí talent žáků. Programování a informační technologie obecně už dneska nechybí v žádném odvětví.